Ruklíbám dámy, poklona pánové. Je tady další díl Ušáku a jsem rád, že se u něj znova scházíme. Nebudu dlouho zdržovat. Jdeme na to. Tam byla meta jenom jedna a ta, když se nesplnila, když se třikrát, čtyřikrát neudělal dobrý výsledek, tak hned majitel vyhazoval trenéra. Ale to byli trenéři jako Heinkes, Sunes, Mourinho, který tam začínal a takovýhle opravdu jako jména, to nebyly žádný řadový trenéři. Tady mi říkali, nesmíš, bývej rohlík a tmavej a ten tě zabije párek, to si mrtvej a takový ty věci, no a tam nic takového nebylo. Tam prostě jdi na hřiště, tam to předveď a jestli předtím potřebuješ sníst pět klobás, tak si je sněz, nám je to jedno. Dnešní díl Ušáku se nebude lišit od těch předešlých, minimálně tedy v tom ne, že uvidíte domácí úkol, tedy krátké video, které pro vás připravil host, který už sedí v mém oblíbeném červeném křesle. Takže já teď vlastně po skončení aktivní kariéry jsem rád, že jsem se mohl k fotbalu vrátit, Premier League s kanálem Plus Sport, kam chodím pravidelně komentovat anglickou ligu. Jsem plně v dění, mám spoustu informací, což je zase pro mě novej pohled do vůbec fotbalu jako takovýho. Zase mám možnost do něj nahlídnout z jiné stránky a jsem nesmírně rád, že můžu být u toho a že furt jsem svým způsobem na stadionech, na hřišti a že tu atmosféru zažívám každý víkend zase znova. Můj dnešní host Karel Poborský. Ahoj Karle. Ahoj Míro. Úplně na úvod se zeptám, kdy jsi naposled kop do balónu? Tak naposled vlastně nedávno, protože jsem byl s 15. nároďákem, kde jsem jako ambasador, jako patron v Itálii na turnaj, takže pár tréninků jsem s nima stihnul, takže možná týden. A jak vypadají ty dnešní 15-letí? Kdyby si to srovnal s dobou, kdy to by bylo 15? Tak těžko srovnávám sám sebe, ale my jsme nebyli tak sebevědomí, nebo možná jsme nedokázali projevit nahlas to, co tak, jak oni umí prodat to, co možná toho umí méně, než jsme uměli my. Takže v tomhle se ty role hodně, hodně vyšší, že my jsme prostě, my i když jsme to uměli víc, tak jsme se za to možná víc styděli, neuměli jsme to vůbec prodat. Oni dokážou prodat dneska už slovně, verbálně, kolikrát to nic, co kdo, některý z nich umí, tak dokáže prodat, jak kdyby měl hrát za Barcelonu, tak v tom je asi největší rozdíl, ale jinak to bude asi stejný. Já myslím, že jeden rozdíl byl taky v tom, že ty jsi v 15. určitě neměl agenta. No takže to samozřejmě, to jsem ani nevěděl, co to slovo znamená, že já měl prvního agenta, když jsem končil v 21. Tak šel okolo Pampaska a vlastně, než jsem přestupoval z Viktorky na Slávy, tak najednou jsem měl agenta, jako náhodou, ale a tím oni dneska začínají. Ještě jedna věc v tom asi hraje roli, totiž rodiče. Že? Dneska možná, že mnozí už vidí tu velkou kariéru prismatem i dobrého života pro syna samozřejmě a dobrých podmínek a možná, že se pak tlačí až moc na pilu. Tak je to, může být pravda. Samozřejmě, že ty možnosti, videa, internety, všude všechno vidí, kdo, kolik bere Messi, kolik bere Ronaldo, teď si to furt dokola přepočítávají, co to je za strašně peněz, což je, že ty normální musí brát jenom o kousek níž, nebo i kdyby měli půlku, tak furt je to strašně, strašně moc peněz. Takže to lákadlo je velký a je pravda, že rodiče do toho mluví mnohem víc. Ale to je asi otázka celé společnosti. Veme si, jak jsou na tom dneska učitelé, co dělají rodiče s nimi. To tenkrát jak trenér, tak škola, to bylo něco, co bylo nedotknutelné. A věděl jsem, že když jsem udělal průšvih, takže druhou facku dostanu doma od táty. Dneska je to obráceně. Ještě jeden rozdíl, když se sportovní vidím v těch generacích. Totiž v tom, že my jsme dost podobná generace a my jsme dělali všechny sporty, co nám přišly pod ruku. A byli jsme všestranní. Já samozřejmě jsem to nedotáhl do profesionálního světa, ale hrál jsem hokej, basket, fotbal. Co mě vlastně napadlo? A ty jsi to měl určitě podobně, protože do dneška válíš hokej velmi dobře. Tak nevím, jestli velmi dobře, ale máš pravdu, že my jsme ještě ta generace, která se umí dodneska postavit ke každému sportu
a vlastně takový ty obecní základy nám nejsou cizí u basketu, volejbalu, všech těch sportů, co jsi vyjmenoval. Je pravda, že my jsme mnohem víc času trávili na ulicích, venku, mezi barákama. To dneska úplně zmizelo, ta doba je mnohem uchvátanější, všude jsou auta, plácky zmizely, všude jsou parkoviště nebo nějaký nesmysly, baráky další. Takže oni opravdu ty šance mají asi míň sportovat než my. Za druhý, ta doba je uchvátanější, takže i v tom naši rodiče, táta končil ve 3 v létě, dělal třeba od 6, od 7, ale ve 3 v půlčtvrtý byl doma a než se setmělo, to bylo ještě půl dne před náma a furt se prostě hrál nějaký nohový bálek, něco se vymýšlelo, bylo to normální, že se sportovalo i s rodiči. To už dneska taky zmizelo, ta pracovní doba jako ve větších městech se posunula někam až k 6. hodině, takže na to ani čas není, takže ta doba se mění, ale máš pravdu, že my, zaplať pámu, jsme ještě z té doby, kdy nám byl sport prostě obecně, jsme uměli rádi a uměli jsme se k němu postavit. Hokej, ty teď hraješ i za Real Top Praha, ale ty si hrával i regulární soutěž Přebor, ne, na hluboký? Hrával jsem, ano, je to pravda. Já jsem teda z Třeboně, kde všichni hráli v létě buď házená, která tam má docela dobrý jméno a dobrý zvuk do dneska, tak druhá půlka hrála fotbal, ale v zimě hráli všichni hokej. Samozřejmě nebyl tam zimák, bylo tam jenom přírodní kůziště, ale spousta rybníků, řek, stok, takže prostě ještě byly zimy, kdy zamrzalo pravidelně všechno. Takže jsme všichni uměli bruslit, všichni jsme hráli. A je pravda, že po konci kariéry, nebo když jsem dohrával v Dynamu, tak jsem hrál okresní Přebor nebo krajskou soutěž za Hlubokou, kde se spoustou dalších kamarádů, Karavácha, Jirka Povyšer, z toho fotbalového světa další a další, tak spousta nás bydlelo na Hluboké, takže to byla pro mě velice příjemná zábava. A nestalo se občas, protože hokej je ještě víc kontaktní hra než hokej, že si někdo chtěl vyšlápnout na slavného Poborského, že ho teda teď našpendlím k tomu manťáku? Tak stávalo, musím říct, že žádný zranění nikdo mě jakoby nezlomil úplně. Je pravda, že tohle to už je soutěž, kde prostě se to hraje na žízeň, kde si nikdo nic, nebo drtivá většina si nic nedokazuje a berou to tak, že se prostě unaví, je u toho sranda v šatně a pak k tomu je nějaký pivko a tak jsme tomu přistupovali my a naštěstí žádný blázen se tam neobjevil. A kdo byl nebo je tvůj nejoblíbenější hokejista? Ježiš, tak těch je. Já obecně hokej mám strašně rád, sleduju NHL, David Pastrňák, co předvádí teď, nebo bohužel už pro Vetošek skončil, ale celý Pittsburgh byl nádherný. Vlastně sleduju všechny kluky, který hrajou v NHL. Rád chodím i na Spartu se dívat, když je playoff. Na motor sleduju Budějovický, takže já mám hokej blízko a mám ho rád. Samozřejmě se musíme zastavit i u tvé fotbalové kariéry, bez toho by to nešlo. Ty jsi udělal díru do českého světa už ve Viktorce Žižkov, rychle si přišel do Slávie, dařilo se, aby taky ne, když si tě potom na mistrovství Evropy všiml i Alex Ferguson, přešel si do Manchester United. A mě by zajímal ten moment. Ty jsi o tom trošku vyprávěl v pořadu na kanálu Plus Sport, kde se vlastně kolega Karel Hering baví s vámi legendami, které hráli Premier League, tak tam něco z toho padlo. Ale mě by zajímalo, co jsi měl v hlavě ve chvíli, když už bylo jasné, že půjdeš do Manchesteru. A přece to musel být veliký skok. Jednak jazykově, ale hlavně přece jenom to prostředí tady v Čechách, znáš ho, máš ho ošahaný. A teď najednou jdeš do kabiny a víš, že tam bude sedět Beckham, že tam bude Roy Keane, že tam bude Cantona. A co teď jako s tím? Tak musím říct, že to byl takový blázinec po tom Euru, že vlastně jako jsem se nikdy nezastavil na den, na dva někde doma sám, kde bych jako o tom měl čas se tím stresovat v podstatě. Takže to tak všechno letělo, že najednou jsem měl letenku, hele, letíš tam na testy, letíš tam a začíná příprava, přiléť a to, takže vlastně tu realitu jsem potkal až tam, opravdovou. Takovou tu samozřejmě jazyková bariéra, asi největší problém. Na druhou stranu ty kluci věděli, kdo jsem díky tomu Euru, takže to nebylo tak, že jsem se musel představovat, ale když jsem někoho potkal, nebo když jsme se první dny potkali, tak všichni věděli, čau Karle, ať se ti daří a takový to.
Na druhou stranu, to byli opravdu už hráči, kteří byli vyspělí, nebo drtivá většina, kteří byli opravdu na vrcholu, takže ty Cantonové, Schmeichlové, já nevím, Pavistr a tyhle ty kluci, ty víceméně jakoby za mnou přišli sami a když budu potřeba pomoc, ať se na ně obrátím. Bylo to hrozně příjemné, to přijetí teda první, musím říct, což mě překvapilo, že jsem tam necítil žádnou závist. A vlastně tak to zůstalo celý dvě sezony, že ta šatna fungovala velice dobře a byla bezproblémová a s tobou umocnění tím, že se vyhrávalo, což je pravda. Máš titul? Mám titul, že vlastně Ferguson do toho nemusel úplně zasahovat, že to bylo opravdu jenom takový hrajeme, jdeme. Příprava byla, tý jsem se možná bál nejvíc, že to bude něco, co to je vlastně profesionální svět, že tady mi říkali, nesmíš bývej rohlík a tmavej a ten tě zabije párek, to si mrtvej. A takový ty věci, no a tam nic takového nebylo. Tam prostě jdi na hřiště, tam to předveď a jestli předtím potřebuješ sníst pět klobás, tak si je sněz, nám je to jedno. Což byl pro mě vlastně jeden z největších jakoby omylů, s kterým jsem tam šel, že ten profesionální život, jako, jestli ho vůbec vládnu, jestli jsem na to připravený. To samý příprava byla, že jsme týden trénovali dvoufázově, ale takže ráno byla střelba nebo jeden na jedno takový obcházení a odpoledne bylo starý mladý. A to byla vlastně nejtěžší příprava, takže to pro mě vlastně byl běžný týden. Takže to mě taky jako příjemně překvapilo, protože jsem se toho bál a vlastně ta fyzická příprava vlastně nepřišla. Bylo to daní tím, že pak se hrál každý třetí den a to mužstvo, když do toho skočilo a vlastně o celý rok, nebyla tam zimní pauza logicky, tak to vlastně akorát udržovali a takový ten drill strašný vlastně v Česku dvakrát za rok, ten tam nebyl, tak to bylo taky příjemnější. No. Ty jsi přišel už vlastně jako zkušený fotbalista, měl jsi za sebou semifinále poháru UEFA, měl jsi za sebou mistrovství Evropy, titul ze Slaví. Ale přece jenom, když poprvé vyběhneš na zaplněný Old Trafford, tak to s tebou musí zacloumat, to neříkej, že ne. Ne, musím říct, že ano. My jsme hráli ještě Charity Shield vlastně ve Wembley, ve starým Wembley, vítěz ligy s vítězem poháru, tenkrát s Newcastlem, s Pavlem Slníčkem, ještě tenkrát. Takže tam jsem vlastně jakoby ochutnal prvně tu atmosféru, kdy ten stadion byl rozdělený na půl fanoušci, já jsem střídal, já nevím, dohrával jsem posledních 15 minut, vyhráli jsme, ale pak vlastně první zápas doma jsem nastoupil, musím říct, že jsem to úplně nezvládl, tam mě potkalo to, o čem mluvíš ty, že jsem se z toho sesypal. O půl jsem byl střídaný, myslím, jestli jsme dokonce neprohráli 2-1 nebo 2-2. Duncan Ferguson nám dával dva góly hlavou, z mojí strany dva centry, ale to bylo takový, že najednou hráč centroval z rohu vápna. Říkal, nebo teď se přece v Česku necentruje, bo teď nikdo necentruje, každý centruje až od lejny. Takže jsem si ho tak jako spíš nabíhal, nahrával, on najednou dvakrát odcentroval, všichni tam mě začali řvát, ať poš nejdu do souboje, já na to koukal, říkám, jo, no, tak OK, vítej v Anglii, no. A o půl jsem střídal. Ale je vidět, že, nebo spíš bylo vidět, že Alex Ferguson ani spoluhráči z toho nedělali žádnou velkou tragédii, protože pak si zase jo. naskočil. Je to tak, jako dali mi ten prostor, ten fotbal byl jiný. Logicky, oni snad věděli, že fotbal hrát umím. Já relativně rád trénuju, když si to třeba někdy nemyslí, ale takže a vzhledem k tomu, že tam se opravdu trénoval do hodiny, spíš do 3/4 hodiny a vždycky to byl předzápasový, pozápasový, takže já jsem si spíš ještě přidával, což samozřejmě oni taky viděli, vzhledem k tomu, že jsem zdaleka nehrál všechno, takže jsem potřeboval si dát navíc a prostě oni mě automaticky vzali, musím říct. Mě ještě zajímá to, jak to bral David Beckham, protože ten první rok, to jste až tak velcí konkurenti nebyli, i jste nastupovali spolu. Ale potom, když bylo jasné, že on de facto bude mít místo na té pravé lejně a ty jsi byl jeho přímá konkurence v daný moment, jestli to bral nějak úkorně nebo pořád byl v pohodě? Ne, byl pořád v pohodě, musím říct, že vlastně do dneska, když se vidíme, tak se na sebe smějeme a je to bez problému. On byl právě jeden z těch, který za mnou hned přišel a říkal, kdyby si cokoliv potřeboval, jsem tady, vlastně jsem odchovanec s čímkoliv, s bydlením,
pomůžu, zeptej se, neboj se. Takže náš vztah byl dobrý a zůstal tak až do konce. On samozřejmě věděl, že přes Poborskýho se asi ta jeho hvězda letěla strmě nahoru a vlastně to, co se dělo kolem něj, nejenom fotbalově, ale hlavně společensky, byla hrozná raketa, takže on měl svý jistý. Ty jsi udělal něco, co moc fotbalistů ani nechce udělat, když jsi věděl, že to nebude na to, aby si hrál stabilně v Manchester United, tak si sám šel za trenérem a za panem Fergusonem a de facto si si, nechci říct vymohl, ale vyříkal si to s tím, že by si chtěl přestoupit, aby si mohl hrát. A přitom mohl si být Manchester United, mohl si slavit tituly za dobré peníze a vlastně, když to tak řeknu, za hodně peněz málo muziky. Máš pravdu, je to tak. Vlastně potom asi roce a půl jsem za ním šel. Jestli si můžeme promluvit na tohle téma, že nehraju, že nejsem vytížený, že mě to prostě neuspokojuje, že vím, že jsem v největším klubu světa, ale že to je pro mě poprvé, je to pro mě nový a že to úplně nezvládám a že takové vlastně fotbal žít nechci. On to chápal, byl maličko překvapený teda, protože se mu to opravdu nestalo, aby někdo chtěl odcházet z toho. Vlastně řekl mi, dejme tomu půl roku a uvidíme, já ti nějaký šance dám, ale v podstatě na těch šancích se nic nezměnilo. Pak teda jsme seděli znova, nějak jsme si to zrekapitulovali, ono se nic nezměnilo. On mi teda nabít nějaký 3-4 kluby, Sheffieldy a takový, říká, tak tady zůstaň na hostování, udělej další sezónu a uvidíme, jestli se to zlepší, vrátíš se, zkoukáš se. No a na to jsem věděl, že chci odejít. Vlastně dostal jsem nabídku z Benfiky. Letěl jsem se tam podívat, což bylo možná štěstí nebo chyba, když jsem viděl tu jakoby Rivieru, to sluníčko, barák skoro na pláži, nádherný stadion, lidi úplně fanatický do fotbalu, tak v ten moment nebylo co řešit. Já jsem v Lisabonu byl několikrát a musím říct, že já jsem si tohle město zamiloval, protože hodně připomíná Prahu, tou centrální starou částí, ale k tomu je to moře, pláže. A už si to zmínil, lidi jsou tam šílený po fotbalu. Jo? To je nádhera. Takže z mého pohledu si vybral dobře. A taky si tam strávil vlastně, řekl bych, fotbalově asi nejlepší léta v cizině. Jo, byl jsem tam 3 roky, vlastně hned po půl roce jsem byl vyhlášený nejlepší cizinec, což mi hodně pomohlo. Titul teda nemám z Portugalska, vždycky jsme skončili dole. Vlastně mě tam trénovalo 8 trenérů za 3 roky, což byl strašný blázen, že oni opravdu, tam byla meta jenom jedna a ta, když se nesplnila, když se 3x, 4x neudělal dobrý výsledek, tak hned majitel vyhazoval trenéra, ale to byli trenéři jako Heinke, Sunes, Mourinho, který tam začínal a takovýhle opravdu jako jména, to nebyli žádný řadový trenéři. A přesto vlastně mě jich trénoval 8 za tu dobu vždycky, než někoho našli, tak to vždycky někdo přebral. Takže to byl strašný blázinec a vlastně po těch 3 letech jsme v té šatně, kde nás sedělo kolem 25, seděli už jenom 3. Já vlastně, João Pinto a Nuno Gomes, jinak i ten kádr se kompletně obměnil, že to byl strašný blázinec, jako by to vůbec nedávalo hlavu a patu. Ale musím říct, že jak životně, tak fotbalově to byly krásné 3 roky a rád na ně vzpomínám. No, po fotbalové stránce to určitě musel být rozdíl proti Premier League, protože v té době přece jenom v těch 90. to byla ještě hodně silová soutěž. Hodně se dbalo na kondici, ne že dneska ne, ale byla to taková liga hodně tvrdá, hodně důrazná. A přece jenom v Portugalsku si myslím, že i tvému naturel ten fotbal musel vyhovovat. Jo, určitě, protože Portugalci jsou hračičky, jsou do dneska hraví vlastně ty Brazilci a to není braný jako cizinci tam, takže jich tam strašně moc a je to opravdu spíš technický fotbal, takový trošku náladový, jakmile se jim přestane dařit, tak to i zabalí, jakoby tou silou to oni neurvou, to je pravda, samozřejmě dneska se to proměnilo, už se ty Benfiky, Porta, potom pak ty dlouhý roky Porta, Sporting, jakoby přiblížilo se to těm nejlepším ligám, ale je pravda, že těch mužstev je tam 3-5 opravdu kvalitních, který mají nějaký evropský parametry a ten zbytek je slabší. Ty máš k Portugalsku hned několik vazeb a já začnu
golem, který ti nikdo nemůže odmazat proti Portugalsku právě na mistrovství Evropy 96, kdy si přehodil Vítora Báju. Dneška se o něm mluví. A mě to trošku připomíná situaci kolem penalty Antonína Panenky v Bělehradě, protože tento má taky prostě už v občance, tak jako máš ty tenhle gol. Ale já musím říct, že ten gol byl fantastický. Ale ještě pro mě je daleko zajímavější, že ty jsi ho dokázal zopakovat. A znova si dal takový gol Bájovi v lize. Ten tě musel mít rád. No, tak neměl mě moc rád, to je pravda. Vlastně i když jsme se teď někdy, já nevím, pár let zpátky před covidem, jsme se viděli někde v Miláně na finále Ligy mistrů, nebo myslím, že to bylo finále Ligy mistrů, tak jsme se potkali vlastně ve směs, ta naše generace se všichni známe ve všech zemích, tak on jediný tak jako podal mi ruku a už koukal na druhou stranu a bylo to takový, že říkal, no, jestli by dá tou druhou lepáka. Nejsme úplně kámoši, asi nikdy nebudeme, ale tak to prostě je. No. Ale jak říkal i Tonda Panenka, že někdy ho to až trošku štvalo, že mu lidi připomínají hlavně tenhle gól, tu jeho penaltu, a že všechno ostatní jakoby pomíjeli. A přitom on jich dal krásných Jasně. spoustu. A ty to máš vlastně úplně stejný. Přece on člověka nezlobí to tebe v tu chvíli, když si někdo vzpomene, jo, Karel Poborský, to byl ten gól v Portugalsku. Tak má to dva úhly pohledu. Jeden, že je dobře, že si někdo ještě vzpomene. A už bohužel, už to začíná být čím dál větší pravda. A druhej, to, co říkáš ty, já jsem těch fotbalů odehrál strašně moc. Byl jsem ve skvělých klubech, za nároďák jsem hrál dlouho, takže těch zápasů bylo mnohem, mnohem víc než ten jeden gol, to máš pravdu. Je tam ještě jedna zajímavost na přechodu do Benfiky. Totiž, že Manchester United tě kupoval plus minus za 140 milionů korun, což byla obrovská rána tehdy. Ale jakkoliv si toho nenahrál až tolik, kolik by si třeba chtěl, tak ty jsi šel ještě o 30 milionů výš, když jsi šel do Benfiky. No, tak to je ta značka, no. Prostě to Manchester je jenom jeden a je to tak, že odtaď vlastně i do Portugalska přišel jediný hráč z Manchesteru za tu dobu, což mi taky pomohlo a odevřelo mi to všude dveře a prostě ta značka Manchesteru je obrovská. No. Přišla ještě Itálie, Lazio, kde jsi se potkal s Pavlem Nedvědem na půl sezóny, myslím, že to tak vyšlo? Na rok. Ale myslím, že tebe stejně si nejvíc budou pamatovat snad ani ne fanoušci Lazia, ale spíš fanoušci Interu, že jo? Protože když byl souboj mezi Juventusem, kde už potom hrál Pavel Nedvěd, a Interem o titul, tak on v duelu s váma potřeboval, mám pocit, vyhrát. Ty jsi mu dal dva góly a bylo po legraci. Je to tak, bylo to vlastně poslední kolo ligy. Juventus hrál někde venku na slabým, ale to bylo jasný. A my jsme hráli doma s Interem, Inter musel vyhrát. Zajímavý to bylo ještě v tom, že večer jsme si volali s Pavlem a on říká, ale musíte to. A to naše mužstvo tam bylo hodně, pomalu půlka bylo Argentinců a druhá půlka Italů. A i ty Italové jako říkali, hele, musíme hrát, aby jsme pomohli Juventusu. A jak v Interu byla druhá půlka Argentinců, tak ty zase v obráceně říkají, no asi by bylo lepší, kdyby ten Inter, jakoby... Takže jsem říkal, ty, to bude blázněc. A ještě tomu Pavlovi říkám, ze srandy, říkám, hele, v pohodě, já tam zítra dva góly, v životě dva góly nedal, jo. Já tam zítra dva góly a neboj se nic, to bude v pohodě. A skončilo to 4-2, jsme vyhráli, já dal dva góly teda, díky tomu Juventus vyhrál vlastně, to je on tu svoji povinnou výhru udělal. No a hned mi volal Pavel ještě do šatny. Říkal, to není možný, tam řvali všichni, celý ten Juventus, už byli někde v autobuse, už odjížděli, tak celý ten Juventus říká, já ti dopustím na hlas, tady je to jenom o Čechách, jenom o tobě. Celý ten Juventus skandoval Poborský, a já z toho úplně hotovej. No a je to pravda, no, tohle byl poslední můj zápas v italské lize. Tak ten se vyvedl teda se všušit. Ten se vyvedl krásně. A nechal se Pavel vidět, třeba nějaká lahvinka hezká. No, tak s Pavlem jsme vypili několik lahvinek, takže nebylo potřeba. Když jsi odcházel z Lazia, tak já jsem si hledal v materiálech, abych byl připravený, tak těch nabídek bylo poměrně dost. A byly z Německa, dokonce z Juventusu se tam ozývalo nějaký cvrlikání i z Milána. A ty ses nakonec rozhodl, že půjdeš domů, že se vrátíš do Prahy, do Sparty. Máš pravdu. A tam je ještě zajímavý, ještě se vrátím zpátky. Když jsem šel do Lazia, tak mě kupoval Ericsson.
někdo se jim tam zranil, takže prostě říkám, jo, super, Pavel mi volal, trošku to zprostředkovával, říkám, jo, super, přivíc jsem tam někdy ve čtvrtek, udělal jsem testy, podepsal jsem smlouvu a Erikson říká, hele, my ještě to nestihneme zaregistrovat, neuděláme pojistku a to teď prostě na sobotu to nestihneme, aby si hrál. Odlítně zpátky do Portugalska, dej si tam do pořádku věci, ať už příští den přivatíš, ať tam nemusíš, zařídit si tam, co potřebuješ a pak už začneš plynule tady, ať se na další víkend nachystane. Říkám, OK. Jenže oni o víkendu prohráli, Lazio, jako už několik zápasů teda předtím. To nebylo takový období úplně dobrý. No a vlastně já jsem tam v pondělí přivítal a na letišti první zprávy vyhodil Eriksona. Říkám, ty kire, jasno, tak to mi to začíná. Tak já udělal jeden trénink, ještě takový na půl a toho trenéra vyhodili, že je tam Dino Cov, že jo, legenda italská, legenda Lazia, bývalý golmáne. Říkám, no tak tohle bude zajímavý, to nám to začíná. Ale je pravda, že teda pak už od prvního zápasu jsem hned hrál v Udine, tam jsme vyhráli asi 3-0, já nahrával na jeden gol, Pavel snad na dva a jakoby začalo to dobře, ale ten úvod jsem říkal, to jsem se někam nadspal. Ještě než se vrátím domů, tak zůstaneme ještě na chvíličku v Portugalsku, protože je potřeba se zmínit o asi nejsilnější české reprezentaci, která kde byla kolem roku 2004. Na Euro jste hráli fantastický fotbal, bohužel to nevyšlo v semifinále, protože to mi všichni tvoji spoluhráči, s kterými jsem mluvil, řekli, my jsme měli na to vyhrát ten turnaj. Bylo to tam, ale prostě bohužel v semifinále štěstí nepřál. Ale opravdu, já jsem jako komentátor zažíval to, že jsem se potkal s fanoušky. A oni byli nadšení, ale byli hrdí. A to fakt je nádherný pocit, když tohle můžeš vnímat z té druhé strany. A vám se to pak muselo dostávat taky, že? Já myslím, že tenhle turnaj jsme si hodně užili, i když skončil strašně smutně, možná asi nejsmutnějc ze všech, protože jsme věděli, že na to máme, že prostě měli jsme na to opravdu přivez zlatou medaili. Ten turnaj nám vycházel skvěle, hráli jsme parádní fotbal, nebo za mý éry v národějáku asi nejlepší fotbal, co jsem v národním dresu hrál. Tak to už to opravdu fungovalo, šlapalo, všechno vycházelo, no najednou se to zaseklo. Ale je pravda, že i ty fanoušci nám to dávali pocítit, že jsou na nás hrdí, že vidí, že na to máme, že to je fotbal opravdu, že to není ten antifotbal z Anglie, který jsme hráli a najednou jsme stáli ve finále, tak tady to bylo úplně obráceně, že my jsme jakoby diktovali ty zápasy a kvalitou jsme je vyhrávali, no a najednou se to zaseklo. Já měl kliku, že jsem mohl komentovat zápas s Nizozemskem. A já si pamatuju, když jsme seděli s Láďou Táborským na komentátorském stanovišti po tom, co to skončilo, tak i kolegové komentátoři, ale zároveň taky spousta diváků, nechtěli vstávat. Seděli a pořád rozsvícený oči a vlastně promítali si znova to, co viděli. A já si pamatuju, jak přišel jeden z anglických kolegů. On se tak na mě podíval, říkal, unbelievable. No je pravda, že tohle byl zápas naprosto šílený. Pro nás dobrým koncem, protože tady jsme měli štěstí v tomhle zápase. To je samozřejmě 2-0 jsme tekli velice rychle a ještě tam trefili tyč, Čechino to tam jednou dvakrát vytáh. Pak jsme dali góly, pak oni hned co ze hrávky mohli znova dát gól. Že ten zápas, kdyby skončil 5-5 nebo taky třeba 5-0 nebo v obráceně, tak ten mohl skončit jakkoliv, ale pravda je taková, že tohle je zápas, takhle má vypadat fotbal. No. Tohle mají lidi rádi, tohle mají hráči rádi. To je prostě reklama na fotbal. A ty můžeš říct, od té doby, co jsem nastoupil na pravým beku, jsme nedostali gól a ještě jsem přihrál na ten rozhodující třetí. No, přesně tak. A od té doby jsem tam ani nehrál. No ty jsi podle mě v reprezentaci to zkoušel dvakrát. Jednou přípravě proti Japonsku. No to byla tragédie. Tam si to Karel Brückner chtěl vyzkoušet. A já se přiznám, že já jsem do mikrofonu jako komentátor říkal, že nechápu tohle rozhodnutí. že vůbec nechápu, proč vůbec ho to napadlo. No ale pak mi to došlo právě při tom utkání v tom Nizozemsku. Tam už nebyla jiná varianta, jak to oživit, jak no, nakopnout tím směrem dopředu. No. A ono to zafungovalo. Ne, tak tam furt ubejvali obránci, no. Další pryč, další. No až tam snad jsme dohráli snad s dvouma obráncema, možná se třema. No, bylo strašný. Byl to v skutku nádherný zápas. Pro mě
společně třeba s finále Ligy mistrů Liverpool AC Milan. To nejlepší, co jsem kdy mohl dělat, u čeho jsem mohl být. Ale vrátím se z Portugalska zpátky do Čech. Sparta na jednu stranu úspěšné období, dva tituly, ale rozchod, který bolí ještě teď, nebo když se na to vzpomeneš, nebylo to úplně standardní? Nebylo, samozřejmě, že ne. Tolikrát to bylo popsané, já prostě jsem se zvednul, nebo respektive s trenérem jsme měli už takový relativně napnutý vztah. Sice nás to nepřeustalo ani jednoho, ani jako do šatny, ale bylo tam mezi náma už docela velký napětí. Vystoupil s tím, že budu rád, když si veme kapitánskou pásku někdo jiný, že se potřebuji začít soustředit sám na sebe a neřešit věci v šatně. No a vlastně tohle z toho vyznělo, no. Takže takové to bylo. Musím říct, že jsem o tom mockrát potom přemýšlel, když jsem vlastně 10 let řídil Dynamo, budějovický profesionální klub prvoligovej, jak bych se zareagoval, protože z té druhé strany to opravdu vypadá úplně jinak, že jsem vyslovil vlastně nedůvěru trenérovi, ale prvotně, naivně, hloupě, to už je jedno, jak se to pojmenuje, jsem to tak neviděl, nebo nebyl to záměr, opravdu ten prvotní záměr byl, že jsem chtěl mít klid a znova se nadechnout ze vším všudy, na což jsem neměl čas, no a vlastně přišlo mi SMS-ka. Prvotně jsem si myslel, že jsem jí chyt někde na dálnici na Příbram, když jsem jel domů. Říkám, ty ze mě někdo dělá prdel, zítra nastupuješ v rezervním týmu, nebo od pondělka si v rezervním týmu, nebudeš nominovaný k zápasu. Dan Křečínský, říkám, to si ze mě dělá prdel, cizí číslo. Tak jsem si přepnul na radiožurnál, říkám, jen tak cvičně, jakoby, no a tam už to všude hlásili. Říkám, tyjo, to zase to bude asi pravda, nebo co to je? Tak volám Paskovi a říkám, šéfe, co se to... Ježiš, to je průser. Ale musíme se potkat, klid. A říkám, tyjo, já jsem v klidu, ale co to je? A jaký to bylo potom, po nějaké době, až ty emoce ochladly a potkal jsi se třeba s Danem Křetínským, jestli jste o tom vůbec mluvili, nebo jestli ten vztah byl relativně normální? Ale musím říct, že nepotkáváme se pravidelně teda. Potkali jsme, nebo respektive museli jsme řešit smlouvu moji, protože jsem měl ještě smlouvu, takže ji bylo potřeba ukončit. Což jsme udělali relativně férově, jsme se domluvili na nějakým dovyplacení peněz, obou straně asi dobrým relativně. Pak jsem mimochodem dostal nabídku z Interu, toho Interu, který jsem připravil o titul. Si tě pamatovali. Říkám, to by asi neklapalo. Ale v podstatě dneska, když se potkáváme, nebo pak jsme se potkávali, tak vztah máme normální, ne kamarádský, ale ten jsme neměli ani předtím, prostě normální jako dva lidi, kteří dělají svým způsobem jednu věc, fotbal. Takže se pozdravíme, podáme si ruku, prohodíme věci, jak se kdo má. Normální. To, co jsi říkal, mě přivádí ještě k jedné věci. Protože jsi taky kandidoval na předsedu fotbalového svazu a proti tobě stál i Vláďa Šmicer, spoluhráč ze Slavie z reprezentace. A taky to bylo chvilkama takový vyhrocenější. A tak jsem si říkal, a jak ty kluci se potom spolu potkají třeba na pivě nebo u nás v Realu Top Praha, jak to bude vypadat. A já fakt mám radost z toho, že vás vidím hrát spolu hokej, hrát spolu fotbal a vypadá to, že všechno je v pohodě. Vyříkali jste si ty věci. Ale zpětně jsme se o tom nebavili, musím říct. Mě Šmíca překvapil tím prohlášením na České televizi, jak to komentoval celý. To bylo pro mě za čarou. To šlo pojmenovat úplně nějak jinak ty věci, ale to on, jak se z toho vlastně vyzul sám a hodil tu hromadu vlastně na mě, by se dalo říct, tak tam je překvapil. Ale víš co, my jsme toho spolu zažili tolik už a známe se natolik a ještě si troufám říct, že toho tolik spolu zažijeme. Jak už si říkal, chodíme na fotbalky, na hokeje, vlastně ta 96. I ten národák, po tím se relativně pravidelně potkáváme, takže aby jsme se na sebe nějak šklebili. Na to je život moc krátký. Nepříjemnosti se občas do života vkradou, to je jasný. A ty si tu asi největší zažil v roce 16. Vypadalo to nejdřív nevinně,
přisaje se klíště. A co z toho bylo? Ty sám si v jednom rozhovoru říkal, že možná rozhodl den o tom, že jsi ještě pořád tady. A taky to chvíli trvalo, než jsi se vrátil do normálního života. Co to s člověkem udělá? Víš, jestli přehodnotíš věci a vůbec názor na svět, na život? Ano, přehodnotíš, najednou se nikam neženeš, najednou neplánuješ bláznivý věci, které vlastně nejsi schopný ani kolikrát ani domýšlet, na to je plánovat a na to se na ně nějak upínat. Takže žiju mnohem víc okamžikem, mnohem víc si myslím, že jsem zpomalil. Vážím si asi víc normálních věcí a jo, je to taková facka, takový pozor. Jsme tady vlastně jenom na návštěvě nějakou dobu a vlastně ze dne na den může být všechno jinak, takže tak se snažím přistupovat k životu. A jak reagovalo tělo, které bylo celý život zvyklé sportovat a teď najednou to nešlo? Byl jsi rád, že si s prominutím dojdeš na záchod? Tak reagovalo tak, jak říkáš. No, najednou to spíš ta hlava, která byla zvyklá, furt jakoby, že to tak furt takový, tyjo, to jsem hodně sešel, půl roku nehraju fotbal nebo rok, že takový budu zadejchaný do schodu a furt si něco jako namlouváš, furt, a jak si z toho fotbalu, nebo aspoň já vychovaný, hele, to bolí, ale to rozběháš, to bude dobrý, mazej, dokud opravdu něco nekřupne, tak se k doktorovi nechodí. A mám to tak teda do dneska, musím říct, což je špatně. No, tak jako to tělo, ta hlava to furt omlouvala a ono to bylo, a vlastně díky té hlavě to došlo až takové daleko, že jsem opravdu došel až na hranu a doktorka řekla, jde se, vy jste blázen, zítra už byste nepřišel. No, takže takové to bylo. Já ještě teď se musím vrátit k jedné věci. Když jsi skončil ve Spartě, tak jsi šel do Budějic, z domu, de facto. Klub, který jsi vedl, a ty jsi za něj taky hrál. A hrál jsi i druhou ligu. A jaký to bylo v té druhé lize, kde přece jenom člověk, který hrál v Manchesteru, v Benfice, v reprezentaci 118 startů, ježišmarja. A teď najednou druhá liga. No tak bylo to bláznivý, jako musím říct, že to bych nikomu nedoporučoval a už bych to nikdy neudělal. Protože v podstatě přijel jsem na ten staďák, šel jsem do kanceláře, udělal jsem nějaký tam věci, které byly potřeba. V podstatě nejdřív jsem zašel do šatny, tam jsem se převlekl do tréninkového, pak až jsem šel do té kanceláře, tam jsem si udělal věci, nějaký přípravu na nějaké odpolední věci. Sešel jsem dolů, otrénoval jsem, dal jsem si oběd, vrátil jsem se znova do té kanceláře a tam jsem dál úřadoval. Takže to bylo naprosto bláznivý, chaotický, úplný nesmysl. Musím říct, že teda naštěstí tam byl Jirka Kotrba, který ho taky všichni známe, který byl usazený v Reálu naprosto a ty věci jakoby žehlil nebo mi je podával tak, že já jsem se s nima nemusel úplně stresovat jakoby vysloveně. Takže myslím, mi tu situaci hrozně ulehčil. No ale tam byly takové věci, jako že jsem samozřejmě s těma klukama trénoval, logicky hrál, no a pak jsem taky s nima měl prodlužovat nebo ukončovat smlouvy, což bylo poprvé, co jsem narazil do těch nepříjemných věcí, ale i takových, já nevím, to byly třeba věci, že jsme měli nějaký kondiční trénink v lese, kde jsme běhali, já to běhal a některý kluci jako nějak takový účko a některý to brali přes ten les, no a po tomhle tréninku po sprše přišel jednat o prodloužení smlouvy. No a tam, jako, tam to skřípalo hodně teda už. Zkrátil jsi dráhu, takže nebudeš mít prodlouženou smlouvu. A tam jako když, protože že v tom drezu se ty lidi už pak neschovají, to víme všichni, že když jdeš na krev, tak tam se odkopeš hodně. A tam to bylo složitý hodně, nebo když jsem musel Neboštíkovi Frantovi Ciprovi dvakrát vlastně se s ním rozloučit, což byl ještě k tomu můj soused, dva baráky, s kterým jsem měl skvělý vztah, kamarádský, chodili jsme na pivo, tak to jsou rozhodnutí, které jsou nepříjemné, okamžiky, které prostě bolí i mě, natož pak toho druhého. Tak i tímhle jsem musel projít, ale zase mě to naučilo strašnou spoustu věcí a jsem za to rád. A co diváci na druhé lize? Nechodí jich tolik a slyšíš tam každé odkašlání? To býval problém, no. To býval problém, protože samozřejmě ty tři, čtyři, kteří si dali o pivo víc a komentovali celý fotbal, ty byly slyšet po celém stadionu a i ty stadiony druholigový nejsou takový, to zázemí bylo to, no, takže jsem musel
musel jsem se připravit, tu hlavu připravit na to, že kolikrát skočím o velký patro dolů. No ale postoupili jsme a vlastně já jsem z druhé ligy na mistrovství světa, takže přežil jsem to nějak. Přežil, zůstal si nám zachován a to nám říkám teď za Kanal Plus Sport, protože to je teď tvoje nová profese, expert, pundit, jak se hezky říká v Anglii, na Premier League. A bylo vidět, když jsme se potkali poprvé vlastně ve studiu, že tě to chytlo, že tě to baví. A pro nás, jako pro moderátory, komentátory, je to samozřejmě velmi příjemná zpráva, že ta odezva na druhé straně není jenom v tom, tak já jsem si sem přišel sednout, ale vidím, že jsi připravený, že se o to něco vědět fakt staráš. Děkuji, jsem rád, že jsi z toho všimnul. Máš pravdu, je to tak, já jsem tam nechtěl, nebo respektive, když jdeš někam jednou za čas komentovat nároďák, tak ty kluky nějak znáš a prostě si tam sedneš, koukneš na sestavu, víš, kdo je z jakého klubu, ale tady už to chce mnohem víc. A na druhou stranu těch materiálů, který se mně dostane z Premier League, je obrovská hromada, to víš sám. Jak videí, tak tištěných statistik, čísel, tabulek, což jsou věci, které mě baví, které mi zase otevírají úplně jiné obzory, co všechno se vlastně hledá, zjišťuje, co má návaznost na co, co všechno je v tom možný vidět, takže mě to baví a ano, snažím se být připravený, abych tam nešel jako fanoušek si sednout, ale abych tam šel a něco tomu divákovi taky nabít. Jo, zároveň se ta role změnila v tom, že pochopitelně do studia se zvou ti, kteří to sami prožili, to je užitečný, protože my, kteří jsme kopali maximálně tady nějaký přebory nebo divize, tak těžko může vidět, jak to vypadá v reprezentační kabině, natož v kabině Premier League. Ale zároveň to samo o sobě by taky nestačilo. Ta zkušenost je sice dobrá, ale je to jenom polovina toho, co to divákovi můžeš předat. Máš pravdu, ten divák chce vidět, chce víc a když tam někdo chodí opakovaně, jako já už dneska, tak musí mu dát prostě víc. Nestačí ten ksich nebo to, jak jsem někdy přehodil báju, s tím bych tam dlouho nevydržel. Takže je třeba se na to připravit, mě to zatím baví, těch materiálů je spousta, jak už jsem říkal. A hlavně mě na tom baví to, že celý ten tým tam, všichni ty chlapi ženský, ty tam nechodí do práce, ale jako je to na některých, teď možná některých naštů a na některých jiných, kde už ty fotbaly dojíždějí, tak tam už ty pocity z toho mám jiný. Tady vidím a cítím a je to tak, že těm lidem na tom záleží a že jsou na to hrdí, že to můžou dělat anglickou ligu, protože opravdu ten přenos, ten obraz a to, co je toho součástí, to je na špičkové úrovni a i já jsem rád, že to můžu být součástí. And welcome everybody to Old Trafford, home of Manchester United. Tohle jsem vždycky miloval. Žil jsem tím. Sledoval aktuální dění. Ale před fotbalem neutíkám. Naopak se vracím, jen v trochu jiné roli. Absolutely sensational. Tohle je můj nový tým. A můžeš si vzít něco z toho, co vidíš v Premier League? Teď si vymyslím pokus o to invertovat krajního záložníka, jak to dělá Guardiola, jak to dělá Arteta, jak to zkouší Klopp. A můžeš třeba o tom mluvit s mládežnickými trenéry, protože ty jsi pořád zodpovědný vlastně za mládežnické kategorie a říct jim, hele, mohli bychom to zkusit nebo zapracujeme tímhletím způsobem, je to nový a vypadá to, že to funguje? Tak ano, máš pravdu, i se snažím samozřejmě o těch 15 dětí do toho arzenálu Manchesteru, Liverpoolu je strašně daleko a ta kvalita je někde jinde, ale právě tohleto, jestli Zinčenko, jakožto levej back, hraje vlastně v přechodu středního záložníka, že jo, a ty vlastně ten fotbal se promění v něco jiného, naprosto v jiného zestavení, plynule, tak to samozřejmě o tom se bavíme a to i ty trenéři vnímají, protože anglická liga je profláknutá, když to tak řeknu, ale pro mě je samozřejmě, že se dostanu k těm materiálům, kdo, jak, kdy, proč, jaký to má návaznosti, tak je zajímavější.
Začínali jsme dnešní povídání vzpomínáním na to, když tobě bylo 15, a zakončím to otázkou, jak si myslíš, že by se Karel Poborský prosadil dneska, kdyby ti teď bylo těch 15? Dobrá otázka, dávám si ji mockrát a často, protože vzhledem k tomu, že jsem vlastně u akademii, který se snaží být nafouklý technologiema a měřením a GPS-kama a všema tímhle s těma věcma, nutriční poradce a psychologové a tohleto, co je dneska už součástí těch týmů, co my jsme, za nás neexistovalo, ne, že jsme to neměli, ale prostě to neexistovalo. Tak samozřejmě tu otázku si dávám, odpověď na ní není, bohužel. Ale věřím, že určitě už jenom z logiky věci asi bych šel méně do únavy, protože tenkrát se trénovalo tak, jsem začínal, hoj, chytněte si 15 vteřin, krát 4, kolik máte, jo, jo. To nemá křeče, netrénuje. Přesně, no, takže takhle se dřív trénovalo a prostě to je dneska odbouraný automaticky. Ty hráči se neunaví, nebo nikdo je nepustí v těchto velkých klubech na to, aby je zavařili. Na druhou stranu udrží je ve 100% jakoby napnutí, což by se mi líbilo. Já jsem vždycky relativně rád trénoval a neměl jsem problém s tím poslouchat jakoby trenéra, když mi to dávalo smysl, když mi to vysvětlil. Což dneska ta diskuze v těchto velkých klubech, tak tam ten trenér je partner, takže to by se mi taky líbilo. Takže, ale jestli bych byl lepší hráč, to nevím. Já si myslím, že by si se prosadil, protože ty to prostě v sobě máš. Děkuji. Já poděkuji za návštěvu, budu se těšit na to, že se uvidíme zase velmi záhy, buď ve studiu, anebo na fotbalovém hřišti v dresu Realu Top Praha. A přeju ti, ať těch krásných zážitků, ať už televizních nebo sportovních, máš ještě celou řadu. Děkuji za pozvání. Už dnešní host Karel Poborský. Hezký den. Všechno jednou končí. To platí i pro dnešní díl Ušáku. Tuhle moji talk show můžete sledovat především na televizním programu Skylink 7, anebo také na mém YouTube kanálu. Eventuálně můžete mrknout na můj Twitter nebo Facebook. Je toho opravdu hodně, kde si můžete Ušáka najít. Ale tohle už je opravdu všechno. Nezbývá mi, než se těšit na příště. Mějte se fajn.